Uničovské gymnázium hostí v těchto dnech výstavu fotografií své nedávné absolventky Kateřiny Coufalové. Kateřina se fotografování věnuje již několik let. Její koníček pro ní však od letoška získal nový význam. V létě minulého roku Katka utrpěla vážný úraz, který ji připoutal do invalidního vozíku. Prostřednictvím výstav svých fotografií se snaží upozornit veřejnost na svou situaci a získat tak prostředky na bezbariérové přizpůsobení svého obydlí. Fotila jsem vlastně od 15 a chtěla jsem nafotit ten život toho vozíčkáře, protože mám pocit, že to velmi zajímavý téma a lidi jako vy, jako všichni zdraví, byste o tom podle mě měli vědět hodně, abyste potom neměli problém s tím člověkem, který je na vozíku komunikovat. Tak vlastně to byl cíl těchto fotek, který mám a doufám, že tím, že se na ně prostě podíváte a nějakým způsobem se budete snažit pochopit, tak si uděláte cestu k tomu člověku, který je trochu jiný. Na dnešní výstavě jsou vlastně fotky vozíčkářů z rehabilitačního ústavu Hrabině. Je tam vlastně vyfoceno, jak rehabilitují, jak sedí u piva a všechno možné, prostě celkově jejich život, dala by se říci. A vlastně to jsem nafotila proto, abych lidi přiblížila, jako zdravé lidi přiblížila k tomu životu vozíčkáře a on jim potom nepřišel tolik cizí. Máš nějaké omezení při fotografování? A jaké? To určitě mám. Například si nemůžu stoupnout a fotit něco z výšky, jako jak si nemůžu dřepnout a fotit něco ze země úplně. Takže to vždycky musím vymyslet tak, aby to splnilo aspoň trochu moji myšlenku. A zároveň jsem hodně omezená tím pohybem, ale tak většinou to vždycky vychytám nějak tak, aby to bylo dobře. A plánuješ pokračovat ve fotografování? Určitě. Oni mi teďka před měsícem ukradli nový foťák, který jsem měla měsíc, takže až seženu peníze na další, tak rozhodně budu pokračovat. Výstava fotografií Kateřiny Coufalové bude na Uničovském gymnáziu přístupná do konce listopadu.